Tak Adame, jak jsi sužil dnešní zápas? Jo, tak ten gol byl padnul tak trošku se štěstím, a tak počítá se. Musíme jít tomu štěstí naproti. Užil jsem si ho hodně, to zase něco jiného oproti reprezentaci. Jsem rád, že jsem tady zase s klukama v týmu. Je super hrát před domácíma fanouškama. Zažíváš hodně teďko vytížený období, byl jsi i na reprezentaci, tak jaký to bylo? Jo, bylo to super, sice je to těžký hrát 3 zápasy ve 3 dnech. Vlastně vrátil jsem se, cestovali jsme dlouho, tak trošku to na mě asi dolehlo, byl jsem dneska trošku unavenější, ale snad se z toho vyspím, bude to v pohodě v sobotu. Jaký byly rozdíly v reprezentaci oproti tady ligovým zápasům? Tak v té reprezentaci je to takový víc lítavější, hodně se napadá, nenechává se vůbec beky rozehrávat. Občas v té první lize se hraje hodně, jako, že se odstoupí, hraje se takticky, jako, se brání střední pásmo, tak asi v tomhle je to jiný. Jinak si myslím, že to je jako málo prostoru v obou dvou těch kategoriích a tak. Stal jsi se i hráčem měsíce tady v Kladně, tak co k tomu říkáš? No, jsem rád, že se líbí fanouškům, jak hraju, a snad budu pokračovat furt v těch dobrých výkonech a bude to dobrý i pro tým a snad bude vyhrávat. Jak si to vůbec užíváš tady v Kladně, je to určitě tvoje životní sezóna? Určitě je to moje životní sezóna, jsem vždycky hrál v dorostech jenom a vůbec se nechodil jako vejš hrát, až teď vlastně jsem dostal tu šanci a jsem za to rád a snad budu pokračovat v dobrých výkonech. Když ještě se vrátíme k tomu dnešnímu utkání, tak jaký byl Frýdek Místek soupeř? Tak Frýdek tam má hodně mladých Střince, takže jsou hodně lítaví, bruslej hodně. Je těžký proti něm hrát, protože vlastně nenechávají nám ani metr prostoru a musíme se s nima zvyknout, musíme vlastně s nima držet ten krok celé těch 60 minut a je to určitě kvalitní soupeř.